Modní futuristka Natália Grimberg. Ahoj Natálko. Ahoj Tel. Co se aktuálně nosí v metaverzu? Všechno možné. Oblečení je nejenom odrazem naše kultury, ale také reflektuje naše duši a sny. A v metaverzu si svoje sny můžeš oblecet na sebe přímo na svého avatara. Co teda nosí tvůj avatar? Co má na sebe? Občas oheň, občas vodu, bublinky, holografickou folii, cokoliv, co tě napadne. To zní skvěle. Na Instagramu prosím tě uvádí, že žiješ v roce 3023. Mohla bys popsat svět kolem sebe? Určitě. Tak začnu tou první vrstvou, mým oblečením. Mám na sobě weather bubble, takže bublinu, která kolem mě vytváří přesně to prostředí, které kolem sebe chce cítit. Další vrstva čistí vzduch kolem mě. A ta poslední vrstva mého oblečení ukazuje můj momentální stav. Jestli se chci se svým okolím bavit, jestli se chci podělit svými myšlenkami, anebo jestli mám pocit, že se chci jenom projít do přírody bez kontaktu s vnějším okolím. Takže vlastně ten tvůj svět kolem tebe je opravdu jenom ten svět kolem tebe. Máš to na čištění vzduchu, protože svět kolem je strašně špinavý a nečištěný. Ne, ale protože se v budoucnosti, doufám, budeme více starat o nejenom o sebe, ale i o naše nejbližší okolí. A pokud každý člověk bude vytvářet právě to příjemné prostředí kolem sebe, které by kolem sebe chtěl vidět, tak tím kolektivním úsilím doufám, že toho dosáhneme. Zároveň ale jako bez jakých vychytávek se už teďka v roce 2023 neobejdeš? Bez mého AI asistenta. Bavím se s ním téměř každý den. A to nejenom v rámci mé práce jako modní futuristky nebo trend forecasterky, ale i během běžných věcí, jako třeba co zrovna dnes uvařím. Natálko, já vím, že ty se dokonce radíš s AI o tom, co si máš třeba oblíct za outfit. Můžeš to trošku popsat nějak pro běžného diváka nebo čtenářku? Určitě. Já jsem vytvořila vlastně chatbota, který je natrénovaný na to, jaký já mám vizuál a vkus. Takže dokážu vytvořit cokoliv, co zrovna od něj budu potřebovat. Jestli mám klienta, který chce vytvořit novou modní kolekci a nevím, s čím začít, tak se můžu vrátit na mýho chatbota a zjistit to. Tyjo, to je úplně wow teda. Myslíš, že v budoucnu bude teda propojení našeho fyzického a virtuálního světa úplně běžnou součástí našich životů? Určitě, je to jenom dalším prostředkem, který nám život zjednoduší. Takže bereme tu umělou inteligenci a tu virtualitu pořád jako nástroj vlastně k tomu, abychom měli jednodušší život. Ano, ano, je to nástroj, který my používáme, ne který používá nás, což je třeba si uvědomit v budoucnosti, až nastane otázka AGI, Artificial General Intelligence, která možná se začne chovat více jako člověk, tak se potřebujeme určit hodnoty, které vkládáme do té umělé inteligence teď. Zmínila jsi hodnoty. My, když jsme vymýšleli kategorie L Women Awards, tak jsme se inspirovali hodnotama značky L, která byla založena už v roce 1945 ve Francii a teďka v roce 2024, příští rok slaví 30 let v Česku. Tak se na ty hodnoty takhle jako ohlížíme a vybrali jsme si některé z nich pro naše kategorie. Jaké hodnoty jsou důležité pro tebe? Pro mě je nejdůležitější vize, ať už budoucnosti, anebo současnosti. To, jak se díváme na svět skrze téměř kaleidoskop, který vytváří to prostředí, které my vytváříme svými myšlenkami a tím, jak jsou světlé nebo tmavé. Tak ty dneska vytváříš hodně světlé myšlenky. Doufám. Jak vypadá podle tebe žena budoucnosti? Pro mě žena budoucnosti je odhodlaná řešit otázky, na které se současný svět ještě netroufl. Je schopná otevírat dveře novým možnostem, aniž by bylo předtím někým probádané. Je odvážná, nebojácná a hlavně zvědavá. Kdy se ty sama cítíš nejvíc žensky? Když vytvářím své projekty. Já věřím, že ženské energie je kreativní a tvořivá. My vytváříme v podstatě celý svět. Takže když vytvářím své projekty nebo pomáhám klientům s tvorbou jejich vize, tak to je přesně, kde se cítím nejvíce žensky. V čem si obecně myslíš, že vězí ta ženská síla? V lásce. Měla jsi někdy nějaké období, kde se cítila zranitelná, nejistá a jak se z toho dostala nebo jak se s tím vypořádala?
Určitě. Bylo takových okamžiků spoustu a když tvořím své projekty, tak často nemůžu vygooglit odpovědi na to, jak se něco vyrábí, jak se něco zkoumá. Takže v těch okamžicích, když se nemůžu do někoho obrátit a musím jít vlastně cestou researche a probádání, tak když jsem zranitelná, ale zároveň až ty odpovědi nacházím, tak získávám nové síly. Ty zároveň se ale pohybuješ v oboru, který se neustále jako vyvíjí, velmi inovativní, progresivní. Myslím, že je možná těžký tam hledat ženské vzory, nebo ne? Máš nějaké ženy v oboru, ke kterým můžeš zhlížet, které tě inspirují? Je pravda, že já spojuju dva obory, takže je to módní sféra a technologie. Když tak v módě máme mnohem více inspirativních žen, v technologiích zase je spoustu velmi kreativních, tvořivých a chytrých mužů. A právě to propojení ženské a mužské energie mě na tom baví. Mm-hmm. To je moc hezký, to je zajímavá odpověď. Ty jsi kurátorkou prvního Fashion Weeku ve virtuální realitě, říkám to správně, a také prognostičkou trendů. Jak se my ženy tam ve virtuální realitě oblékáme, abychom se cítili a vypadali dobře? Jakkoliv. Jakkoliv. Ať už to jsou wearables, které odráží tvůj aktuální stav, anebo je to kostým zvířete v metaverzu, že nemůže být opravdu kýmkoliv a vyjadřovat se nekonečné. Fungují tam pořád nějaké gender biases, nějaká předpojatost, nebo je to svět, kde tyhle věci už jsou vyřešeny? Protože virtuální svět přechází z fyzického, a tam, máme tam stále ty samé lidi, co máme v aktuálním světě, tak bohužel ty biases tam jsou. Ale zároveň, jak se člověk dokáže zachovat anonymitu, tak je tam o mnohem více genderové neutrality a celkové otevřenosti k novým fyzickým věmům. Mm-hmm. I když žiješ už vlastně v budoucnosti a hledíš daleko do budoucnosti, dokonce tisíc let daleko, který z těch kvalit, který máme teďka už v současném světě, by si chtěla jako vzít sebou? Kterých kvalit bych se nechtěla jako vzdát vůbec? Vnímavost. Vnímavost, empatie, to je něco, co třeba umělá inteligence nedokáže stále napodobit. Takže empatie a lidskost. Mm-hmm. Natálko, v čem jsi fakt dobrá? Vytváření first ever věci. Mm-hmm. Nalezení problému, který zatím nebyl nikým vyřešený, a nalezení odpovědi a možnosti, jak přijít k výsledku, který je pro lidstvo i pro lidé jako osobnosti hodný. Aha. Existuje nějaká rada od jiné ženy, kterou jsi někdy dostala a dodnes jí pamatuješ? Se to banální, ale maminka vždycky říkala, že buď sebou, protože nikdo jiný jako ten neexistuje a nemůžeš vzít cizí roli. To je pravda, souhlasím. Moc děkuju za rozhovor. Tak moc děkuju.